Ahoj, můžu vás zastavit, tábořiště končí. Odkud jste přijeli? My z Hralce, já konkrétně. Ty odkud? Z Hlinska. Co máte už za sebou letos o prázdninách? Smušit, to není o prázdninách ještě nikdy. Proč jste se vybrali zrovna do Telče na folkové prázdniny? My byli jsme tady v loni a moc se nám to tady líbilo. Co všecko máte proti dešti? Kalit, který jsme si právě koupili a dobrou náladu. Ahoj v televizním klubu mladých. Řekli jsme si do roka a do dne, a tak tedy rok a den odešel. My vás vítáme na tábořišti v Telči. Začínají folkové prázdniny 1989. Patrně bych spíš měl citovat jiného klasika. Tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastným, ale ani se nebudu pokoušet spočítat, kolikrát asi tato věta letos padla. Ale nicméně, pojďte s námi, vydejte se s námi do Telče, uvidíte, že tady ten klasik asi příliš pravdy mít nebude. Na Telčský zámek jsme vás pozvali na hladinu rybníka Roštejn. V této chvíli zbývají už jen vteřiny do oficiálního zahájení prázdnin v Telči, takže jsme ještě stihli před premiéru vystoupení držitele Porty 89 skupiny Blues Harp. Zatímco mě v této chvíli napadají různé úvahy o půvabech Telče, tak dole na náměstí dostává jedna z těch představ, jak zkrášlit město konkrétní podobu. Ztratil. A pak jsme byli díky studentskému divadlu z Londýna ve druhé polovině minulého století. Hra se jmenuje Spodničková rebelie a je obojí anglických sufražetek za ženská práva. Equal pay.
Jaké jsou pocity anglického herce, který přijede do renesanční Telče a vidí všechno, co se tady odehrává? Je to pro nás velmi zvláštní místo. Daleko od domova, tisíce mil od domova, v místě, kde je krásný zámek. Místo, kde hrajeme a zkoušíme v Londýně, je úplně odlišné. Přijeli jsme s tím, že se setkáme s jinou kulturou na jiném místě. Doufám, že to, co jsme si připravili, bude pochopitelné a sdělí příběh, který bude pro vás zajímavý. A je to fantastické, že to můžeme hrát na tak krásném místě v Telči. Když člověk prochází po ulicích města, tak si uvědomuje, jak lidé v Československu mají toto město rádi. Co by si nám mohl říct o hře, kterou za chviličku diváci uvidí? Chtěli jsme vybrat hru, která by nebyla komedie. Hodně lidí by asi dalo přednost komedii, protože se lidé rádi smějí. Ale tahle hra je kus anglické historie. O boji za práva žen, o boji za volební právo, za rovnoprávnost, za to, aby se ženy mohly podílet na řízení země. Byla to velice důležitá část anglické historie. Je to zajímavé téma, které jsme vám chtěli sdělit. Všichni lidé museli bojovat, aby dosáhli toho, co chtěli. Tohle platí pro všechny lidi na celém světě. Myslím, že je to velice zajímavé téma. Hráli jsme tuto hru v Britském národním divadle. Byli jsme tam pozváni a přijetí bylo velmi dobré. Proto jsme si tuto hru pro vás vybrali. Já ještě doplním, že Curtain Theatre London, v překladu Londýnské divadlo Opona, jede ze studentské divadlo a pod vedením režiséra Kevina Douseta se specializuje hlavně na muzikály. Oh, I was at a wedding, I'd had a drink or two. The bride and groom, they cut the wedding cake. When the speech is finished, I stood up and I said, there's a toast I think I'd like to make. Let's drink to Mrs. Pankhurst. The gathering went numb. And then with one accord, they all did sing. Put me on an island where the girls are few. What's the difference between a suffragette and a train? I don't know. What is the difference between a suffragette and a train? Oh, you're so stupid. You're syndrome. No. I got an invitation from Her Majesty the Queen, and to the palace I went straight away. Talking very pleasantly, we had a cup of tea, and then began to pass the time of day. But when I asked for votes for women, she was not amused. The cup fell from her hand and she did say, put me on an island where the girls are for you. Put me amongst the most ferocious lions in the zoo. You can put me on a treadmill and I'll never, never regret. But for God's sake, don't put me near a suffragette. La, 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 la. Výkon mladých Londýňanů byl tak přesvědčivý, že mu publikum tleskalo stejně jako o pár minut později nezmarům, kteří udělali symbolickou tečku za naším výletem proti času. Blahoslavený sládek, který první pivo vážil, ale zlořečená šelma, který ho první platil. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Blahoslavený šenkýř, který pijákům čeká, ale zlořečená šelma, který jim kabáty svléká. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Linda. My samozřejmě máme připraveny pro vás jeden nebo dva přídavky. Víc už opravdu asi nedáme dohromady, takže sáhneme až na dno babičiny krabičky a budeme... Sytými barvami a fantazí bez hranic. Jak vidíte, tak se městská dlažba stala tím nejlepším malířským stojanem. Bylo úžasné pozorovat, jak to dospělí nevydrželi, jen tak zpovzdálí sledovat malé umělce. Zapomněli na rodičovské mudrování, důstojnost věku a začalo se tvořit společně. Každý namaloval kousek téhle obrovské kytky po svém. A přitom vznikl obrázek, který se líbil všem, co do něj vložili kousek své dětské fantazie a umění hrát si. Stávají se ti věčným blouzním. Staví tě na špičky a dělají tě vším. Ta místa, která před spaním tě pálí na spáncích. A já se zkráčím noční ulicích. Vlízduji se a posídeš po prázdním dláždění. Slyšíš ty, co tudy šli a teď už spí. Když já z domu utíkal, tak bylo mi jen o pár víc. Teď ohledám nočních ulicích. Teď bych vám moc přál, abyste mohli být tady s námi na Telčském náměstí. Před chviličkou za zvuku harmoniky a pár slov byla otevřena patrně největší galerie v tuto chvíli ve střední Evropě. Celé Telčské náměstí se proměnilo v jednu výstavní síň, ve výstavní síň dětských kreseb. Dneska je 6. srpna, to je den, kdy vzpomínáme hirošimské tragédie a v Telči už tradičně se vždycky k tomuto datu tady něco vymyslí. K tomu výročí hirošimského neštěstí letos promluvili ti, kteří tady budou na tom světě žít, až my tady nebudeme, malé děti. A musím vám říct, že už jsem viděl řadu výstav dětských kreseb, ale vždycky je to něco, co člověka bere přesně tam někde vzadu, v hlavě nebo na zádech, co my dospělí těžko můžeme nějakým způsobem. Přečtu vám tady dva nebo tři citáty. Děti namalovali všechno možné. Proč chtějí být třeba veverkou, že umí líst na stromě. Chtěl bych být, kdybych měl být zvířetem, chtěl bych být vlkem, protože žere karkulky. Jety měří 880 decimetrů, živí se lidem horolezci, ale také obrázky, proč nechtějí mít děti válku. A co napsali? Nechci mít válku, protože by nebyl malířský kroužek. Nechci válku, protože by tatínek nechodil dom. Nechci válku, protože by bylo hodně nemocných. A jeden obrázek měl jenom tento text. Já nechci válku, protože. To jsou zkrátka věty a slova, nad kterými člověk jenom prostě suše polkne a dívá se, jak to ty děcka dovedou krásně povědět, ať už tedy těmi pár slovy, anebo jenom tím obrázkem. Za chvíli bude další vernisáž v budově Národního výboru, ve Skleníku, v Zámeckém parku. Zkrátka do Telče zase letos vstoupilo kromě těch písniček, divadelníků, komediantů, lidí, kteří si hrajou sami pro sebe na kytary, ještě zase jeden další rozměr, tentokrát říkám prostřednictvím těch našich nejmenších. O krok zpátky za tebou dětství kráčí. Proč nepřiznáš si, že mu závidíš? Nesmíš nechat utíct tuhle šanci. Se svým synem dům svůj
obejít. Loni poslala prázdninová telč svůj mírový pozdrav do světa v podobě balonu. Letos se proti hrůzám války postavila naděje a důvěra dětí. Náhoda tomu chtěla, že v sousedství té dnešní dětské galerie visel obraz velkého mistra impresionismu. Nebylo to náhodou. Představte si, že je tak rok 1870 a přijměte laskavé pozvání na ostrovní slavnost. Všichni hnědou, to je problematický, pánové. Hnědou a zdravičko. Červenou, podívej, to by měl na tom trik nechtejit. Co mám vybohlit? Hele, já to smíchám hnědo-zelenou, jo? Dobře, jak to nechci. Bude takový fajn. Zkusíme. Jo. Ježišmarja. Ty tam nic není vidět. To je co povídáš? To je dobrý. A jo, nějaká barva tam je. No vidá, no. No, pánové, a nyní, to je špicový. A nyní odměna. Sice bych bral radši 500 franků, no, ale nejsou, nejsou. Odložím hůlku, vyzbrojím se mikrofonem. Ahoj, medvěde. Já jsem se také přizpůsobil, protože jinak to ani v tomto prostředí nejde. Poslouchej, loni jste uspořádali velkolepý renesanční ples, letos tedy slavnost na ostrově v duchu impresionismu. Kolik máte ještě dalších nápadů na další roky, abyste se neopakovali? Já mám pocit, že nápadů je nepřeberně, jo? Že to je nekonečné množství. Já věřím hrozně na lidi a myslím si, že a na děti, to jsem rád, že tady jsou, že jejich fantazie je nekonečná, takže nápadů je vždycky dost. Horší je to z realizací těch nápadů. Tady se nechystá žádný nějaký velký obr program, jako byl třeba loni na tom plese, čili co je podstata toho ostrovního tady procházení se? Tak já mám pocit, že podstatou by měl být právě ten pocit, jo. Město je krásný, právě tady najednou se objevil nový pohled na město, ostrov je krásný. Když jsem sem poprvé loni připlaval, tak jsem si řekl, tady by to bylo krásný, kdybychom to uměli zabydlet
o nějakém duchu o 100 let zpátky. A když by se tady začali procházet pánové v cylindrech, dámy se slunečníkama, a hejhle, ono je to tady. Řekni mi, čím si vysvětluješ, už tady máš letitou zkušenost, ale přesto mě to tady 2 roky po sobě překvapuje, čím si vysvětluješ absolutní ochotu lidí, kteří sem přijedou udělat cokoliv pro zdar takovéhle akce, vystřihávají si z papíru cylindry, vymýšlejí si kostýmy a tak dále. Čím si myslíš, že to je, protože jako na první pohled, nebo ti lidi, když sem přijíždějí, tak nevypadají, že by byli tohohle toho všeho schopni. Jo, to... Tak vidíte, když si chce člověk hrát, tak není nic nemožné. Dylanův protest song se stal hudebním doprovodem pro tančící českou besedu. A o pár kroků dál najdete něco, co byste tu možná nečekali. Naše návštěva v prázdninové Telči už pomalu končí. Budeme rádi, když té prázdninové mozaice pěkných vzpomínek přidáte i náš televizní klub mladých. A rozloučíme se s vámi muzikou, která tu...